Dámy a pánové, v dnešním videu se vrátíme do roku 2016 a v uvozovkách si zahrajeme hru, která v té době byla snad největším trendem. Ano, dámy a pánové, z názvu jste určitě poznali, že to bude To nebo to. Je to dost stará věc, ale já mám v píči, víš co, já si budu natáčet to, co chci, kurva, já, vole. Tak pojďme se na to nepodívat, máme tady hned na výběr dvě takto krásné, vole, tady rámečky, jeden je modrý, jeden je červený, pokud by na to koukal někdo slepej a neviděl by to, tak já mu to klidně tady, vole, řeknu, jak to vypadá. Každopádně máme tady mít vysněnou postavu, nebo mít vysněné znalosti. Každopádně já bych chtěl říct, že já tohle se pokusím říkat fakt jako upřímně, nebo takhle, budu si to dělat prdel, ale finální rozhodnutí bude fakt jako upřímný, víš co. Fakt jako ty, vole, jak bych to udělal, víš co. Každopádně máme tady znalosti anebo postavu. Ty vole, výhody, nevýhody, nevím, vole. Vysněnou postavu, kámo, ty vole, kámo, moje vysněná postava by bylo pičomej takhle, kámo, 5 metrů, ty kokot, vole, všude svaly, víš co, a ty vole, to jako nebudu mít, ale když jo, ty vole, pičo, to můžu jít kamkoliv, kámo, nikdo si na mě nikdy neodevře hubu, vole. A zase, pičo, kdybych přišel, kámo, kam do školy, vyjebal bych tam nějaký znalosti úplně, ty kokot, vole, kvantová fyzika, vole, vypočítal bych tam každý příklad úplně, vesmír bych jim úplně, ty vole, řekl úplně, jak funguje vesmír, ty kokot, úplně takhle, ty vole. V oboje má něco do sebe, ty vole, ale asi jako spíš ta postavička. 52%. Dámy a pánové, jdu s většinou, ty vole, která by stejně jako já chtěla mít radši vysněnou postavu. Mít postel, na které se perfektně vyspíš během 1 hodiny, mít sprchu, po které budeš čistý na 7 dní. Kámo, tak já bych radši, ty pičo, na nevím. Jako ta sprcha by byla dobrá, protože občas, jakoby občas, ty vole, jsem fakt jako línej do té sprchy. I když jako jsem, ty vole, můžu říct, že jsem docela závislý na sprchování ze sprchu, kámo, vole, furt skoro. Ale občas jako, ty vole, si říkám, kurva, já se do sprchy, já tam nejdu, já občas na to vymrdám, ty vole. Ale spíše si tu postav, protože, kámo, vole, pičo, zbytečně zabiješ celý den, kámo, ty vole, spaním, víš co. Brát celý život drogy, pít celý život alkohol, tak to je asi jako jasný, vole, to je jako drogy úplně, Alkohol, rád bych celý život, ty vole, pil. Android, iOS, to já nevím, vole, jako teď mám Android, takže zaškrtnu Android, víš co, ty vole, jako v životě jsem iOS neměl, víš co, ty vole. Mít neomezený přístup k seriálům a filmům, mít neomezený přístup k novým počítačovým hrám, k novým. Takhle, ale otázka je pro mě dost taková divná. Na filmy a na seriály nekoukám a počítačové hry už skoro taky jako nehraju, vole. Počkej, ale jo, kámo, ty vole, to je lepší, tohle je lepší, ty počítačové hry jsou lepší, protože, kámo, když budu mít neomezený přístup k novým počítačovým hrám, nebo počkej, jak je to braný, ty vole, že bych z toho dělal, víš, to content. Ty vole, tak to nám spíš tohle. Být usmrcen waterboardingem, být usmrcen elektrickým křeslem. Tak to je asi jako jasný, ne, vole. Kámo, to je asi jasný, kámo, waterboarding, ty vole, nebo počkej, je to ta kokotina, jak ti to leje do držky, ne, vole. No vole, to než se, pičo, udusíš, ty vole, to radši dostaneš elektrický křeslo, to seš mrtvej hned, ne, nebo já nevím, jak funguje elektrický křeslo. Ale jako za mě si myslím, že seš mrtvej hned, vole, tak jako asi, ty vole, elektrický křeslo, vole. Mít 3 varlata, mít 3 bradavky. Jak na tohle odpovíme? Ty pičo, už jaký by to byl svek, kámo, s bradavkama. What? Ty pičo, nevím, kámo. Zase tady, vole, to bys mohl, kámo, honit, ty vole, furt, víš to? Nevím, vole, co to kurva je, víš co, ty vole, co, ty vole. Si řeknem tohle, vole, kámo. Dohrát Minecraft, do smrti hrát Minecraft, do smrti hrát Terrarii. V životě jsem nehrál Terrarii, kámo, nevím, co to je, ani skoro za hru. Kebab, pizza, ty vole. Po kebabu mám sračku, po pizze ne, takže pizza. Vlastnit helikoptery, kámo, já chci tryskáč, vole, kámo, ten jednou mít budu, vole, ten jednou mít budu, kámo, už jaký je to svek, kurva, s tryskáčem do piči. Ale zase na druhou stranu, kámo, s helikopterou můžeš přistát, ty vole, kámo, kdekoliv, víš co, ty vole. Co s tryskáčem úplně ne, vole. No to asi jako ne. Nevím, spíš tryskáč, kámo, s tím můžeš lítat všude, kde chceš, vole. Celý život nakupovat v Bile, nebo celý život nakupovat v Lidlu. Jaký je v tom kurva rozdíl, do píči, jako tohle ne, samozřejmě žádná placená propagace, nic, jo, nemám v píči, ok, nemám s ničím, jo, ale kurva, jaký je v tom do píči rozdíl, ty vole. Já to řeknu takhle, ve většině byl, jako byla, ten obchod, nic špatného, jo, nic špatného, jestli se na to kouká nějaký ředitel Bily, nebo nějaký zaměstnanec, nic špatného, ok, ale v Bile ve většině případů nemají kamery, jo. Nebo prostě každý Bile, co jsem kdy byl, tak kámo neměli kamery, víš co, takže tam můžeš v pohodě, kámo, krást, takže radši v Bile. Což v Lidlu mají kamery všude, takže to je na piču. Mít 10 000 v mincích, mít 9 000 v bankovkách. To budu mít asi 10 000 v mincích, ne, kurva, ty vole. Víc love, ne, vole. Jít kilometr na Lego kostičkách, jít kilometr na žhavém uhlí. Nevím. V životě jsem, jako já jsem nikdy neskoušel chodit po Lego kostičkách, ale když jsem občas na nějakou šlapl, pičo, jak jsem se posral. A v životě jsem, ty vole,
nestál na žhavým uhlí, vole. Ale dokážu si pochopit, jak to může být na píču, takže chci Lego kostičky, vole. Burger, pizza. Po burgeru mám sračku, po pice ne. Pes, kočka. Ty pičo, já nevím, vole, kurva, jaký v tom rozdíl. Ne, samozřejmě, dělám si prdel. Ale já si jako asi pes, no, ty vole. Kočka, kámo, kočka ne, vlastně to je pravda, kočky ne. Kočky nesnáším, to jsou svině, vole. Kámo, tady doma mám jednoho kocoura pojebanýho, vole. Po každý, co jim jdu, udělám si z něj prdel a on, vole, mě, vole, seseká, kámo. Úplně pičový to, úplně ruce mám celý, vole, poškrábaný od něj, od buzenanta. To je pičo, krete. Chodit s holkou, co vypadá na 20, ale jí 12, tak to je... Teď tady právě v jedné větě, kámo, zhodnotil úplně všechny mašky, co jsou v dnešní době. Chodit s holkou, co vypadá na 12, ale jí 20. Když si vyberu cokoliv, tak to bude stejně, vole, vypadat jako, že jsem pedofil, vole, takže to je v píči. Dobře, řekněme, že tohle, kámo. Být zabit ve skupině, být zabit poslední ve skupině. Ty pičo, no. Huh? Chlapci, ty vole, nevím, kámo. První, já bych možná byl radši první mrtvej, kámo, ty pičo, já bych to nechtěl vidět, kámo, jak tam umírají všichni, ty vole. Být nesmrtelný, navždy být smrtelný a dožít se 70 let. Aby byl nesmrtelný, kámo, víš co, ty vole. Ale byl by na píču, kámo, že, vole, všichni lidi okolo mě, se kterýma se znám, bych cípli a já bych pak neměl nikoho, víš co. I když ne, píčo, já chci zdechnout, já chci umřít, kámo. Batman, Superman, kámo, v životě jsem neviděl tady ty kokotiny, ani se o to nezajímám, ty vole. Ty pičo, dámy a pánové, tahle otázka, ty vole, ta má ty vole úroveň, dámy a pánové. Tak určitě. Sníst želvu i s krunýřem, anebo sníst kočku, a.k.a. pičo mňoukanátky, já bych vzal mňoukanátky, vole. It's time to stop! Bílá sluchátka, černá sluchátka. Mám černý, asi černý a kdybych měl bílý, jak mi to bude jedno, víš co, ty vole. Zveřejnil bys svou historii prohlížeče, zveřejnil bys 20 posledních fotek, které máš v mobilu. Ukaž mi 20 fotek, které mám v mobilu, vole, protože to já sám, ty vole, nevím, kámo, co já mám, ty vole, v mobilu. Jakoby já mám v mobilu, ty vole, jakoby jenom, já tam mám v podstatě jenom, kámo, svoje jakoby screeny z videí, víš co, protože na sdílení a takhle, víš co, tak jako asi tohle, vole. Jako ona, abych zveřejnil i historii prohlížeče, vole, že já jakýkoliv kokotiny takhle na anonymním okně, vole. Ty já v historii nemám nic, i když možná, ty vole, spíš tu historii ne, kámo. Já tam občas hledám fakt jako nějaký úplný kokotiny, vole, takže radši 20 poslední fotek. Vyspat se s Emma Watson, ano, Hermiona, ano. Vyspat se s Gal Gadot. Kde je Gal Gadot? Ukaž mi Gal Gadot. Co to je? Jo, to je tajle sta zrychlá zběsile. Pičo, ty vole, to je docela těžký, ty vole, to je hodně těžký, ty vole, to je, vole, jenom je otázka života a smrti, ty vole, kámo. Kdybych byl mladší, tak bych dal Emu Watson, vole, ale pičo, když tady vidím tady toto, kámo, asi z Gal Gadot, kámo. Bolest břicha do konce života, bolest hlavy, nesnáším bolest hlavy, po každý kalbě, co se zbudím, pičo, mi úplně tady, kámo, jako kdyby mi, vole, všichni mlátili kladivem, ty vole, do palice, bolí mě to jak debil, úplně mi to sere, nesnáším to, ty vole. Adidas, Nike, upřímně mám radši Nike, ale je mi to jedno. Být chobotnice a mít děti s člověkem, do prdele, kurva, jak se jmenovala ta hra, mám z ní video, kámo, být člověk a mít děti s chobotnicí. Mě je na hovno, ty vole, jak se jmenovala ta skurvená hra, kterou jsem natáčel, ty vole. Kámo, Octodad, ty vole, to je normálně Octodad tady, ty vole. Ale já už tohle moc dobře znám, protože jsem z toho dělal video, kámo, mám to zažitý, vole, takže kurva, já bych chtěl mít děcka radši, vole, abych byl chobotnice s člověkem, takže já chci být chobotnice, ty kokot. Já jsem chobotnice, vole. Zahrát si krátkou roli ve svém oblíbeném seriálu, zahrát si hlavní roli v seriálu, který se ti nelíbí. Tak ty pičo, co to je? Jasný, ne? Být neznámý, ale po smrti se stát známým, být slavný teď až po smrti. Jakoby takhle dopadají úplně všechny celebrity, víš co? Až jako na ty úplně největší, víš co, ty vole. Jako asi tohle, vole. K čemu mi bude sláva po smrti, vole, kurva, to... K čemu, vole? Mít hodně peněz a nemít přátele, nemít peníze a mít rodiny, přátele i rodinu. No, ani jedno nemám, vole, jak, nebo jako rodinu, jo, vole, ale přátelé nemám, peníze taky ne. Dobře, já teď budu fakt jako upřímnej nejvíc, co jsem kdy v životě byl, jo. Je hezký mít přátelé, je to fakt dobrý, jo, to je fakt jako dobrý. Jo, mít prostě za kým jít, vole, za kým prostě s kým si pokecat, víš co, vole, s kým prostě pokalit. A k čemu ti to bude, když kurva nebudeš mít z čeho zaplatit nájem, budeš na ulici, vole, a budeš se mít na hovno.
Výborně. Ty pičos, ty vole, mě na ho... Ty vole! Mě na hovno, já to ani nechci číst, ty vole. Sníst sperma neznámého muže, vypít menzes neznámé ženy. Ty pičo, ani jedno. Ani jedno. A dobře, kdybych si fakt jako měl vybrat, kdybych měl, vole, ganu u palice, ty vole, měl bych si fakt vybrat, kámo. Asi tohle. Vanilková nebo čokoládová? Teď jako jestli, jak je to myšleno, jestli zmrzlina nebo ne, vole. Ale jako vanilková, kámo, nesnáším třeba. Upřímně jako nesnáším čokoládovou zmrzlinu, vole, jako ty vole. Češky, Slovenky a Aziatky. Hm? Líbí se mi podpatky. Češky, Slovenky a Aziatky. Jo, líbí se mi podpatky. Dobře, já nevím, vole, nevím, kámo, oboje, je mi to úplně jedno, nevím, dáme prostě, já bych tam něco dal, vole. Dlouhý vlasy u kluka, krátký vlasy u kluka. Já mám vlasy krátký, takže krátký. A teď ty vole, to neberte, takže jsem buzerant a líbí se mi krátký vlasy na klukách. Jo, nelíbí se mi ani krátký vlasy na klukách, ani dlouhý vlasy na klukách. Nelíbí se mi ani kluci. Jo? Dobrý, děkuju za pochopení. Podívat se do vesmíru, podívat se na dno, já bych šel do vesmíru. Ve. Od narození nevidět, od narození neslyšet. Radši nebudu slyšet. Léto, zima. Léto, samozřejmě. FIFA, Minecraft. Minecraft. Pofelit s pár přáteli, jít na obrovskou party. To nevím, kámo. Jako občas je to dobrý pofelit s pár přáteli, občas prostě chceš jít na nějakou obrovskou party. No, já jelikož nemám moc kamarádů, tak asi jako jít na obrovskou party, no. Jako. Jíst jen maso, jíst vše kromě masa. Tak co jsem nějaký vegetarián? Jo, počkej, to nemůžu. Aha, ale jako by ono vesměs ve všem je dneska maso a cokoliv žeru, tak je maso. Žít ve starověkém v Řecku nebo ve starověkém Egyptě? Pičo, já bych v Řecku, kámo, já bych žil v Řecku. Ty vole, já bych úplně, kámo, tam bojoval, víte co, nebo bylo to v Řecku, ty vole, doufám. Jo, tam byli takový ty bojovníci, všichni tam bojovali, víš co, kámo, ty vole. No, v Egyptě taky, ale v Řecku, kámo, ty vole, tam by bylo úplně bomba. V Egyptě bych mu vzal ta pyramidy, vole, obrovský, ty vole, cihly na pyramidy. A to nechci, vole. Teleportovat se, být neviditelný, ty pičo, no, ty vole, teleportovat se, to by bylo dobrý. Kámo, abych byl neviditelný radši, kámo. Přímě, jo, abych si z nich ze všech dělal prdel, kámo, víš co, si to představ, kámo, být neviditelný, ty vole. Přijdeš prostě s nějakýma maškama někam, ty vole, oni tam budou prostě víc bez oblečení, kámo. Získat nespočet sportovních ocení, ale neumět sportovat. Nikdy nedostat sportovní ocení, ale umět všechny existující sporty. Tak to bych dal asi tohle, víš co. Sledovat jen komedie do konce života, sledovat jen drama do konce života. Kámo, v životě jsem neviděl, kámo, drama snad, ty vole. Nekoukám, já jediný, co koukám, je, abych se pořádně zasmál a pořádně pobavil, ty vole. Být bohatý, ale žít len 20 rokov, být chudobný, ale žít 80 roků. Abych byl ti bohatý a žil bych málo, vole. Amerika, Česká republika. Dámy a pánové, touto otázkou bych to ukončil, protože já nevím. Něco má něco do sebe, v oboje má něco do sebe takhle. V oboje má plusy, mínusy, já nevím. Já nevím, i když možná, ty vole, já bych byl radši v Americe, tam můžu vlastnit ganu, tam můžu vlastnit zbraň. OK, dámy a pánové, doufám, že jste se pobavili nad dnešním videem. Ne. Nebylo tady asi nízko pobavení, ale to je jedno. Dámy a pánové, dejte mi like, dejte mi subscribe, napište mi vaše názory na tyto otázky, víš co. I když ne, byste se upsali, vole. Dejte mi like, dejte mi subscribe, mějte se hezky, šukejte cecky, dámy a pánové. A to je všechno. A jedu do Ameriky, vole. Tak naschle, vole.